Dobrý den, jak to jde? Kde to? Máš nějaký drobný? Nemám, jsem úplně švort. No, nedáš ty, já jiný. Ale to ti říkám, ne, aby ses přiblížil k mý misce. Buďte úplně bez starosti, vaše miska je mi ukradená. Scháním jednoho Rusa, je zavalitej, fousatej a věčně hladovej. Ne, nikoho takového jsem neviděl. Tak to se nedá nic dělat. Ten podstavec je nádherně osvícen sluncem. Telefonní budka s automatem na mince. Drát. Někomu asi vypad z kola. Dobrý den. Dobrý den, pane. Přejete si? Dal bych si něco k jídlu. Vlastně ani nemám hlad, je chutná něco dobrýho. Tak to lituji, pane, cukrovinky nevedeme. Ale dovolil bych se nabídnout opravdu kvalitní výběr sýrů. Mám je, jak vidíte, v celých baleních, případně samozřejmě jako rychlé občerstvení v bagetě. Pokud byste si koupil celý sýr, dovolil bych si dát několik rad ohledně skladování. Ne, díky, celý sýr ne. Spíš si dám nějaký ten sýrovej sandwich. Sandwich, no dovolte. Sýr v bagetě nemůžete přeci říkat sandwich, to je anglické slovo. Vy s tím naděláte, ale ať je teda po vašem. Jak se to řekne francouzsky? Přeci croque monsieur. Aha, tak díky za informaci. Chtěl bych se zeptat na toho harmonikáře. Samozřejmě, co byste o něm rád věděl? Já nevím, něco zajímavého. Zajímavého? Nevím, snad jen... Ano. Vedu tenhle obchod už víc než 5 let. Vždycky přijde přesně v 9 a odchází v 5. Nikdy nechodí v pondělí. Nikdy se neopozdil a dělá to tak od prvního dne, co obchod vlastní. Hraje celý den? Jo, vidíte, ve 12 odchází na oběd ke 3 kočkám. Přesně v 1 se vrací. Podle něj by se daly řídit hodinky. Hodinky mi jdou přesně, ale i tak vám děkuju. Chci se zeptat, jestli náhodou neznáte jednoho pána. Je to původem Rus, takovej bousatej, zavalitější, jestli si to dobře pamatuju. Jestli Rus, to nevím. Bývá hodně hladový? To rozhodně. Tak ten sem chodí občas něco koupit, vždycky hodně pozdě večer. Nejspíš mu doma nedávají moc najíst. Říká něco? Vůbec nic, dokonce i na jídlo jen ukazuje. Tak díky, snad mi to pomůže. Chci se zeptat. Můžu si půjčit, ale co se ho budu ptát, stejně si mě nevšímá. Šroubovák. Vypadá, že je to takovej ten lepší, s magnetickým hrotem. Co pak to tu máme? Knihy volně k rozebrání. Co bych si z toho tak vybral? Kurzy svahilštiny. A je tam i výuková kazeta. No, tak tomu říkám terno. Odpadkovej koš. Na takových místech se najde leda co zajímavého. Hele. To vypadá jako ty svítící hadice z diskoték. Dají se na světlo, nabijou se a pak ve tmě svítěj. Takhle bych si mohl pomoct k nějaký z těch mincí v misce. No, tak pojďte.
dejte k tatínkovi pince penízky. Nic, sakra práce, ten magnetický hrot nemá dost síly. Takhle by se ta hadice měla napít. Takhle to tam dávat nemůžu. Utrhlo by mi to ruku. Dal bych si teda velký krok, monsér, ale je tu takový problém. A mohu nějak pomoci? Snad ano. Víte, teď jsem přiletěl a nestihl jsem ještě zajít do směnárny. Mohu platit v dolarech? Samozřejmě, to není žádný problém. Tak děkuju. Budete si přidat omáčku, hlavně na vele. To zní děsivě, z čeho to je? Hlavní ingrediencí je rajský protlak a 8 druhů koření. Dává to croque monsieur velmi pikantní chuť. Ne, ne, depak, s pikantníma omáčkama nemám dobrý zkušenosti. Vemu si to jen tak. Díky, pane. Přeji vám dobrou chuť. No, to je výborná záležitost. Jen to balení není úplně originální. Noviny. Bla, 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 bla. No, není tu nic zajímavého. Dobrý den. Dobrý. Koukám, že to tady hlídáte. Jak hlídám? Já tady pracuju. Mám očistit ty prkna, než si pro ně přijede majitel. Nevypadáte, že byste spěchal. A kdy si asi tak přijede? Co já vím. Možná zítra, možná za týden. Chci se zeptat na toho harmonikáře. A co byste jako rád věděl? Cokoliv, co mi můžete říct zajímavého. O tom dětkovi? Vůbec nic. Furt vyhrává a fidla. Ale nevadí mi to. Dobře se mi u toho spí. Chtěl jsem říct, pracuje. A hlídá si tu mističku? No, to hlídá. Včera jsem šel okolo. Fakt, jen okolo. A už na mě tahal hůl. Hlídá si ji jako pes kost. A přitom tam má jen pár drobnejch. Asi je hold na frank. To je možný. Já už ho ale dráždit nebudu. Ještě teď mě bolí žebra, jak mě přetáh. Tak díky. Chtěl jsem se zeptat. Neviděl jste takovýho tlustýho, fousatýho chlápka, který mluví špatně francouzsky? Ne, to jsem teda neviděl. Tak nic. Co na to šáháte? Okamžitě to páčidlo položte. Bál jsem se, abyste třeba nezakop. Nemějte péči a hleďte si svýho. Dobrý den, tak jak to jde? Ale jo, dobře. Vypadá to jako generál. Dobrý den. Bla, bla, bla. Takhle to... Dobrý den. Jméno? Pankrác. A co chcete v divadle? Mám tam schůzku s profesorem Santusovem. Nikdo takový u nás nepracuje. Koukejte zmizet. Jak už jsem říkal, scháním profesora Santusova. Opravdu jste ho neviděl? Proč jste zase vy? Koho, jestli jsem neviděl? Profesora Santusova. Pane, už jsem vám říkal, že ne. Tak to je špatný. Víš, počkejte. Santusov. Na tahle jméno...